Takže na opravu vlastně tohoto hřiště, co je v našem okolí, kde bydlím, tak jsme se dohodli asi s 10 rodinama a podali jsme tento návrh vlastně městu. Takže proč by se to mělo změnit? Hlavně kvůli tomu, aby naše děti v okolí si měly kde hrát. A myslím si, že tam hodně věcí už je zastaralých a chtělo by to změnu. Tato změna by měla vlastně být taková, že vlastně přibudou houpačky, a to jsou kyvadlové, řetězové, bude tam asi kolotoč jeden, nějaký domeček pro nejmenší, takže vlastně tady ty všechny herní prvky budou pro všechny děti. Jak ty nejmenší, tak i ty větší. Proč by měli lidi hlasovat pro tento projekt? Protože kousek od tady toho budoucího hřiště, pokud lidi zvolí, tak je obchod Penny a myslím si, že když by si šli nakoupit, tak není problém, kdyby je děti počkali u tady tohoto hřiště a věřím i, že tam budou chodit lidi z okolí, co se týče obránců míru, 17. listopadu ulice a nevím, tak dál v okolí.